Dobrý den, jmenuji se Hana Krejčová. Ráda bych vám představila Hostivický pěvecký sbor. I když to z názvu nevyplývá, jsme sborem ryze ženským a zpíváme už přes 10 let. Náš sbor čítá asi 20 zpěvaček různého věku a také rozmanitých pěveckých i životních zkušeností. Stejně tak rozmanitý je také náš repertoár. Zpíváme, lidově řečeno, nejen skladby od Bacha po Vlacha, ale náš záběr je daleko širší. Zpíváme zkrátka to, co nás baví a co se nám líbí. Od roku 2013 každoročně pořádáme Festival amatérských pěveckých sborů Hostivické sborobraní, na který zveme pěvecké sbory z celé republiky. Na našem sboru si kromě snahy po neustálém zlepšování pěveckých dovedností cením zejména dobrého klimatu a přátelství ve skupině. Myslím, že je to z našeho zpěvu znát, a podle ohlasů to oceňuje i naše publikum. Účast na festivalu Muzika Orbis je pro nás vlastně první soutěžní zkušeností. Tento ostrý start začínáme právě v době, kdy zkoušíme už více než rok, pouze online. A tedy i toto soutěžní video je nejen domácí nahrávkou, ale také skladbou, kterou jsme společně nikdy naživo nespívali. Přejeme vám příjemný poslech.